zdravím všechny tohohle videa. Budeme si spolu udělat zase něco nezdravýho, ale totálně úplně jednoduchýho. Takovou rychlovku nezdravou. Ze zbytku, co bylo v ledničce. Bude to pečený buček a hranolky. Tak tady to máme. Máme tady brambory, jaký svět neviděl. Zbytek bučku. No a tady sypkej kořenící přípravek domácí můj na hranolky. Je tam cibule, česnek, paprika, majoránka, sůl. Jo, takže to jsem si udělal podle sebe. Tak já si prvně nakrájím ty obří krumple na něco tenčího. Poměrně tenký. Asi takhle. Taky budeme sušit. No a teď si nakrájíme tady ten buček pěkný. Ale na takovýhle kusy. Radost se podívat. Tak a tady máme náš buček připravený. Na pečící papír a do trouby. No a teďka to umístíme do čertovy pece. Jednoduchý. Rozsypeme naše hranolky